Já máme to další den. Dneska zatím ještě nevím, kam pojedeme. Kamoš zatím na vrchu vybírá nějaké místo, ale teoreticky to asi bude Gezeru Boulej. Takže uvidíme. Nechám se překvapit, veškeré plánování cesty nechávám stejně na něm, takže se potom ozvu buď po cestě, nebo až budeme na místě a řeknu vám o tom, kde jsme a kam půjdeme. Zase tu. Dneska jsme u jezera Bow Lake a půjdeme nahoru k Jimmy Simpson Trail. A já vám ukážu tu druhou stranu, to jezero. Takže tady je to jezero a tam nahoru dopředu, jak je ten vodopád a ten ledovec, tak tam půjdeme. A pak ještě na některý, možná některý ten kopec napravo, tady nahoře. Dobrý pozdrav. Takže tam vepředu, nahoře, vidíte ten ledovec a pod ním ten vodopád. Tam dneska půjdem. Vypadá to... Vypadá to, že dnešní ta hike bude trošku náročnější jak ten včerejší, tak doufám, že to zvládnu nějak. Ale vypadá to tady jakože nádherně, je to úžasné místo. A jakože moc se mi tu líbí, takže se docela těším. A aspoň to trochu posuneme zase o kousek dál, když to bude trochu náročnější. Takže se vám přihlásím asi někde z druhé strany jezera, až tam bude něco nového, aby vám netočil furt pořád to stejné dokola. Teď čekáme ještě na Hovla, který se vracel pro peněženku do auta. Takže se zatím mějte a užívejte si video. We'll be right back.
Tady, kam jsme se to dostali, hobl. Je to. Tady tím jsme prolezli. Toto musím vylist. Já tam nejdu. Tady po takových cestách já chodím. Je to náročnější dneska. Tak držte palce. Podívejte se, kde chodím. Tady nahoru musíme jít ještě. Dobře, zvládnem to? Já tě počkám asi dole. Takže, to je v nějakých, jsi říkal 2500? Tak asi jo. Plus minus nějakých 2500 výškových. To je výšce. Ještě nás čeká nějakých, když to zvládnem, 400 navrch. Ale musíme jít někde tam tím středem, které jste viděli před chvilou. A to nevím, nevím. Toto jsme právě vylezli. Až to půjdem dolů. Tak se svezem. Ale to není všechno, ještě pokračujeme. Tady nahoru. Takže co? Zdechnu. Tak, jsme hore a já jsem mrtvej. Je to, stálo to za to. Teď vám ukážu. Tak jsme vysoko, 2900. Ve 4 metru 3000. To je můj rekord. Ani to nefouká, takže to dobře uslyšíte. Pavel, řekni něco na kameru. Čázda, teď se. Teď se kluče může historicky zapsat do dějin. Já se zapíšu. Že vystoupil svůj nejvyšší vrchol v životě. Napíšu tam what a fucking legend. Takže, no, hoblu zahodil propisku, takže no, hovno z toho. Teď vám otočím kameru, ještě vám to ukážu, než se podepíšu. Abyste se pokochali taky, byl na ten nejvyšší bod. A užijte si to. Čus! Pak se vám přihlásím z piva, jestli slezu dolů. Já si myslím, že ne.
Kolik je starý? Ten deník? 17. Takže 8 let? Not too bad. Tady na kopci zasloužená odměna. Až. Ček. Tam byl ček. Tak. My máme poslední mezi zastávku. Před objezdem zvládli jsme to dolů. A nakonec jsme došli se podívat k tomu vodopáru, který jste viděli zvrchu. Takže. Já vám ho ukážu. Takže tady máme dnešní odměnu po náročném trailu. A zdravíčko. Na závěr dne. Trochu. Objednáváme v drive-inu burgery. Asi jednu ráno. Jedno jaký, ale úplně to jedno. Hlavně, že máme co najít. Takže zítra se vidíme. Čus. Nazdar.